Strana 47, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte jo, příklady se závorkami. Tak to se budeme muset teďka pořádně soustředit. Takže příklad 8 krát závorka, 10 minus 2 konec závorky krát 10. Tak, když je tam závorka, má přednost, takže to ostatní opíšu. 8 krát vypočítám závorku, to je 8 krát 10. No a teď to musím vypočítat postupně. 8 krát 8 je 64 krát 10 a to je 640. Dobře. Další, stejné, Stejná čísla, ale bez závorek. Takže násobení má přednost. Takže tady to násobení. 8x10 rovná se 80. Odčítání chvíli počká. 2x10, 20. Takže 80 minus 20 rovná se 60. Tak a třetí příklad. No, to je velká závorka, ale pozor, ještě v té závorce násobení a odčítání. Takže i v té závorce má násobení teďka přednost. Takže 8 x 10 rovná se 80, opíši minus 2 a tohle to musím obsat taky, rovná se, takže tohle je 78 x 10, byla závorka a teďka jsme se dostali až k tomu násobení, to je, přidáme 0, násobíme 10, 780. Hm? Zajímavé příklady, tak si ten zbytek zkuste sami. Na chvíli si přerušte video, na papír si to vypočítejte a já vám za chvíli ukážu řešení. Tak, poctivě jste počítali? Tak se na to řešení podíváme. Tohle máme dobře, tak jak se dosta, dospělo k tomuhle tomu výsledku. Tady je velký, velká závorka, takže 9 krát ta závorka. Takže nejdřív tady 30.

takže to je 537, jo, 537 a krát 10, jo, 5370. Tak, to jsem ještě ukázal to Bčko a teďka Cčko už si jenom zkontrolujte. No, tady už ty závorky jsou trošku náročnější. Co počítáme dříve a co později. Doufám, že jste byli úspěšní a jestli ne, no tak to zkuste ještě jednou.